Zakladatelka hnutí Stonožka Děti pomáhají dětem, paní Běla Gran Jensen, kterou nás vítá. Potom je to vzácný host, představitelka katolické církve, sestra Dominika. Tak potom vítám u nás představitelku městského úřadu Lise nad Labem, bez jehož podpory bychom samozřejmě tuto výstavu také těžko realizovali. Takže Kolinko, mohli byste s Pavlem ještě sem přijít předstoupit? Kolega Pavel. Takže kulturní program bude pokračovat další hudebním výstupem. Avického kroužku, pana učitele Šprýka a jeho žáků. A já vás poprosím, kdybyste se mohli tam za tu vitrínku a potom také tady těm varhanům, aby tam mohli být ten prostor. Já se omlouvám na těch takových nádherných prací, že Milí diváci, děkujeme za vaši účast. Část tohoto příběhu se neodehrává podle skutečných událostí. Něco jsme si vymysleli. Předem se omlouváme za drobné chyby, ale jsme přeci ještě děti. Tak a teď se učíme, protože toto divadlo byste si neměli nechat ujít. Prosím, zde je. Vážené publikum, dámy a páni, urození a neurození, děti vychované a nevychované. Tento příběh se odehrává ve 13. století, kdy se vypráví o životě Anežky České. Zde se dozvíte, jak se stala svatou. Hrají Anežka Česká, Anička Paulusová, Přemysl Otakar, první otec Anežky Petr Nejdla, pan Včela Veronika Biderová, vypravěč Sára Hendrichová, chytráci Roman Poborský, Filip Švancar, Tereza Pšeničková, Klariska Radka Marišová, Pasel Ondřej Mítušek. Dále. Nože drž, Anežko, už na tebe čekám. Mě království nezajímá. Mě zranění a chudina do kláštera vedou. Otče, nenut mě ke sňatku s panem Včelou. Ale on je bohatý a všechno ti zaplatí. Vždyť má krásy, jen se hled. Vždyť i krásnou má. Tak jakou máš ty odpověď? Lásko, ty jsi má milovaná. Jedině ty jsi ta vyvolená. Ale rozhlédni se kolem sebe. Nejce jídlo. Mám hlad. Pomoci louží. Když mi své svolení dáš, budeš hodný a milý král náš. Když nebudeš mou, budeš mrtvou! Ha, ha, ha! Anežka je smutná a pláče nahoře v komoře, když tu jí dá posel dopis, který ji velice potěší. Zde máte dopis, kde není chybný pravopis. Tento dopis je o svaté Kláře z Asisi. To je hezké čtení, prý i pěkně voní. V tom dopise stojí. Milá Anežko, byla jste přijata do řádu Klarisek. Avšak budete muset dodržovat tato pravidla. Za prvé, budeš oddaná Bohu. Za druhé, budeš pomáhat chudým, starým a nemohoucím. Za třetí, budeš chodit pravidelně na mše. A za čtvrté, budeš muset přijmout celibát. No, lepší než pan Včela. Se hezky, brzy zase napíšu. Klára. Anežka byla velmi ráda z dopisu od svaté Kláry. A ze slušností odepsala, že velmi děkuje a pravidla dodržovat bude. Anežka, pozbuzená z dopisu, nabrala odvahu a šla za otcem.
otče, jak jsi se rozhodl? Je mi líto, ale pana včel si buď vezmeš, nebo odejdeš z mého království. No dobře, jak chceš, odcházím. Pardon. Celá matka. A tak smutná Anežka odešla do kostela, když tu vejde pan včela. Kde je má princeza? Kde je má prostřížena? Odešla z království a já ji budu bránit. Je to její rozhodnutí, které nemůže změnit. Dobře, tak teď tady krále vyzývám na boj. Buď mě Anežku dáš do 24 hodin, nebo na tebe vyšlu moje vojska. Ha, ha, ha! Královi nezbyde nic jiného, než se pokusit převolit Anežku, aby se vzala pana včelu. Ale když se mu nepovede Anežku přemluvit, tak mu nic jiného nezbývá, než připravit velké vojska a pana včelu přemoci. Když už byl druhý den, král s velkým vojskem bojoval proti včelovým vojákům. Do boje! Nechtěl si mi krále svou dceru dát, tak za to budeš pikat! Do boje! Já umírám. Já opravdu umírám. Jdu si zhynout do svého království. Mezitím, co král bojoval s panem včelou. Vemte si mi milý chleb bílý. Děkuji vám, moje milá. Jak jen se vám odvděčí? Dejte chleba, ošetřete rány, vy jste naše víla, vy jste naše víra. Anežko, jsi moc hodná, že jsi kvůli nám opustila království. Bůh ti požehnej. Mně neděkujte, to Bůh mi dal to svolení. Němu děkujte, mě ne. Děkujeme, Bože, děkujeme. Anežko, moc ti přeji, že jsi byla přijata do řádu Clarisek. Vítám tě mezi námi. Děkuji, také z toho mám velikou radost. Pomůžeš mi postavit klášter, tak jim se neví, co s tím. Půjdeme do Říma a zeptáme se mnicha Rudolfa, ten zná zkušenosti. A pak se vydali na cestu. Vzal si náhodou pití? Na opravdu dlouhou cestu. Když to u Brněnského průsmyku. Anežko, Anežko! Jsi v pořádku? Mám pro tebe velice dobrou zprávu. Tvůj otec za tebe bojoval ve válce a zvítězil. Jo. Ale budeme se muset vrátit. Už jsi Clariska, Anežko. Pardon. A tak se mohli vydat na dlouhou cestu zpátky. Dále. Tatím, Anežka, jsem velice ráda, že ve mně máš důvěru. To víš, že mám. Naučila si mě, že víra je moc důležitá a pomoc potřebuje každý. Tatím. A tak díky pomoci Clarisek a mnicha Rudolfa postavila klášter. A dlouho po její smrti, roku 1989, ji prohlásili ve Vatikánu za svatou. Vydržíš, tak 4 hodiny. Jo. Kdo je autor? Ona. Děkuji. Takže já tímto děkuji dramatickému kroužku předsednictvanou Vítora Špindra za krásný výstup a tímto považuji výstavu vlastně za zahájenou. Takže můžete si prohlédnout všechny vystavené exponáty, byly připraveny představení. Takže přeji vám příjemný kulturní zážitek. Děkuji. Zavodněte si hezky, si zavodněte. Nebudu
Já bych tam slováš, lehká pejt vedle sebe. A můžeme všichni. Tak, jeden, dva. Mačkám. Pardon. Já jsem byl takový Jennifer. Tak ještě jednou. Pokud číslo 2. Tak. Jo, nech to tak. Ale není jiný věc. Jo, tohle. Jo, tak to je ono. Smrdí. Je. To typice všeho zlého. Tak ještě jednou. Tak, 3, 2, 1. Jeden. Tak, Sláva, a máme to. A jdem domů. Nemá, Ale nejprve si děláme go-go tanec. nemá někdo z vás